Kdo z vás řešil něco v souvislosti s GDPR v posledních několika letech? Super. Tak úvod můžeme přeskočit. Můžeme si o tom nařízení myslet, co chceme, ale prostě tady je a musíme se k němu nějak postavit. Osobní údaj je v principu cokoliv, co vás může nějak stotožnit nebo nějak spojit s konkrétním místem, časem, činností atd. Ke zpracování osobních údajů se to nařízení a legislativa obecně staví tím způsobem, že vy jako zdroj těch osobních údajů, vy jako živí lidi, který máte nějaký osobní údaje, ten timer neběží, což je teda skvělá věc. V podstatě po uživatelích můžete chtít osobní údaje, teď jsem pasoval do role vývojáře nějakého systému, můžete chtít po uživatelích osobní údaje na základě třech principů. Buď to vám to ukládá nějaká legislativa, pak prostě ten uživatel jako vám ty údaje poskytnout musí, pokud chce použít ten váš systém. Nebo typicky to jsou teda identifikační údaje, kontaktní údaje a třeba nějaký citlivý. Nebo to vyžaduje nějaký oprávněný zájem toho, aby ten člověk mohl využít tu službu. To jsou zase typicky kontaktní údaje, prostě když po vás někdo něco chce, tak vy potřebujete mít možnost toho člověka kontaktovat, až mu to zboží nebo službu budete schopný dodat. A nebo třetí varianta, a ta je právně jako nejslabší, je, že vám k tomu ten uživatel může udělit souhlas. Práce s tou souhlasovou stránkou je jako složitá a legislativně taková hodně chlupatá. Tím se vůbec nebudu zabývat, jenom vězte, že ty souhlasy jsou vlastně jako nejslabší a musíte počítat s tím, že ten uživatel kdykoliv v budoucnu má právo ten souhlas odvolat. Správce zpracovatel vynecháme a přistoupíme ke konkrétnímu projektu. Zákazníkem je Česká grantová agentura, jedna z nich, a měl nějaký požadavky na systém. A ty požadavky jsou tady nějak shrnutý. V rámcově se dá říct, že ten zákazník chce, aby tam konkrétního člověka v tom systému měl vždycky zavedenýho jenom jednou a ne víckrát. Když tam je jenom jednou, tak aby měl nějaký role, který odpovídají nějakému jeho zařazení ve skutečném životě. Já jako David Ondřich tady vystupuju teď jako přednášející, ale taky jsem lektor v kroužku programování a taky jsem statutární zástupce firmy atd. A to jsou nějaké moje vlastně úlohy v tom funkce, v tom reálném světě a i zákazník je tam pochopitelně chce reprezentovat. Chtěl, aby se uživatelé mohli rekrutovat z nějakých externích autorit, jako je třeba přihlášení přes Google, přihlášení přes Facebook, přihlášení přes portál národního bodu, prostě e-identita.cz, NIA. Chtěl nějakou historizaci těch dat, nějaký verzování, aby bylo vidět jednak triviální změny. Tady mám nový vysokoškolský titul, tady se paní vdala, tady jsem si změnil pohlaví. Chtěl, aby ty uživatelé navzájem v tom systému se úplně jako neviděli, nebo nenutně, aby všichni viděli všechno. A dokonce, protože to je grantová agentura, která pracuje s nějakou formou nějakých posudků, tak je dokonce potřeba ty uživatele v určitých fázích jako anonymizovat v tom systému mezi sebou. No, prostě, aby pro ostatní uživatele v tom systému v danou chvíli vystupovali jako anonymní oponent XYZ. A pochopitelně měl požadavek na tu anonymizaci, to je to GDPR, který jsme řešili. No, přistoupili jsme k tomu tak, že vlastně jsme rozmysleli, že rozdělíme úlohu identity managementu na dvě části. Jeden identity management, jedna část toho IDMka, tak to necháme to samotný IDMko, který řeší ty uživatelské účty a přihlášení a session a nějaký tokeny a platnosti a takové věci. A na druhou část, který říkáme rejstřík osob, která drží ty skutečné osobní údaje. Tam je prostě jméno, příjmení, telefonní číslo, e-mail, adresy atd. Dokonce ani to IDMko, jako ani ta služba toho IDMka, nezná e-mailovou adresu toho uživatele. Opravdu striktně jsme to rozdělili, to IDMko zná jenom nějaký identifikátory a všechny osobní údaje jsou v tom rejstříku.
Takhle nějak to vypadá. Klient prostě je vybavený jenom nějakou zprávou přes REST API. IDM drží ty věci ohledně toho účtu. A rejstřík drží všechny ty osobní údaje. Kamile. Nasypeš to do té služby, která drží ty data, a vygeneruješ si nějaký jednoznačný identifikátor, který použiješ místo toho e-mailu. Ten e-mail můžeš použít jako vstup do nějaký hash funkce třeba, aby si měl jistotu, že když ten uživatel použije ten stejný e-mail, aby se ti tam zaregistroval nebo zkusil zaregistrovat znovu, tak ty ho odhalíš, protože ta funkce bude koherentní a bude ti vracet stejný data. Ano. Ano, úplně jako nějaký data si držet musíš, jako úplná datová čistota tam není, no. To je pravda. A aby nám to všechno fungovalo, aby nám fungovaly ty role v tom reálném světě, tak jsme zavedli něco, čemu říkáme profily. A profily si představte jako, že to je konkrétní implementace nějakého rozhraní. Máte prostě klasu definovanou a profil je vlastně ta odvozená třída, která jako reprezentuje toho uživatele, ale už v té dané roli. Jo? On pro všechny ostatní části toho systému už vystupuje jako statutární zástupce nebo lektor kroužku programování. Vypadá to takhle. Nahoře je načrtnutá ta identita, tam prostě jsou ty osobní údaje, jméno, příjmení, kontaktní adresa, číslo, bod, já nevím co všechno. A v těch profilech se některé údaje se můžou přetěžovat, to znamená, můžu tam mít další e-mail, můžu tam mít vlastní telefonní číslo, protože jsem zaměstnaný v práci a používám tam jiný telefon, než je můj osobní. Můžu tam mít nějaký data navíc, který tam potřebuju, k tomu se ještě dostanu, někdo je tam třeba může potřebovat. A pak je tam jedna důležitá věc, kterou jsme zavedli, a to je display name, prostě viditelný jméno, nikoli toho uživatele, nikoli té identity, ale toho profilu. Datově to pak může vypadat třeba takhle, kdy tady vidím ten profil toho lektora, jo? Ten tady atributy, odkazuje se na tu osobu, ta osoba zase má nějaký, jako svoje identifikátory a nějaký věci, odkazuje se na to IDčko v tom IDMku, a pak tady jsou ty profily, ostatní, který ten uživatel může mít. Co nám to, jako pak udělali jsme ještě jednu věc, kromě toho, že to má REST API, což je dneska asi jako snad standard, tak jsme zavedli zámky kvůli anonymizaci. Zámky jsou dvojího typu, jeden zámek zamyká ty data proto, aby se nešly, aby je někdo jiný nemohl změnit. Typy prostě to jsou systémové data, jako IDčka a takové věci, ty nemůže měnit nikdo. Nebo data, které přitékají z těch externích autorit. Prostě nikdo tady nemůže v tom IDMku opravit číslo občanky, musí se to udělat přes tu externí autoritu. Jo? Nebo prostě můžu říct, že existuje nějaký právní důvod pro to, proč se tenhle údaj nesmí změnit. Když se ze systému generují smlouvy, tak jako ani ten uživatel sám si tam jako jenom tak nesmí přepsat svoje jméno a příjmení na něco jiného. Musí to udělat někdo, kdo třeba schválí dodatek k té smlouvě nebo něco takového. Takhle vypadají zámky. Tohle jsou ty typy těch zámků, které zamykají ty data, plus ještě existuje zámek, ten má zatím jako jenom jednu hodnotu, a to je, že to jsou sensitive data, a to znamená, že ne každý by je měl moct hned vidět. Jo. Což se v GUI zobrazuje tímhle tím způsobem, že se to dato nezobrazí a teprve když ten uživatel má dostatečný práva na to, aby si je zobrazil, tak kliknutím na očíčko si je zobrazí. Poslední věc, kterou jsme udělali, je, že ten rejstřík na ty osobní údaje je v podstatě Firebase datový model, to znamená, že si tam každý může přidat, co chce. Samozřejmě jsou tam nějaké omezení, aby si ty ostatní klienti jako nepřepisovali navzájem data, tak si můžou sahat jenom do těch svých, což zase někdo hlídá, a je to celý trošku složitější, ale v zásadě
dají uložit jakýkoliv data. Je to event-driven systém, to znamená, když se ten uživatel zaregistruje nebo někdo ho zaregistruje, tak vznikne událost. Když se změní nějaký dato u toho uživatele, tak se vygeneruje událost, což ve spojení s tím volným datovým úložištěm nám dovolilo to, že jsme schopni jednoduše udělat tu historizaci a to verzování těch dat, zobrazit to vlastně zadarmo. Všechno se to drží v paměti, protože víme, a to samozřejmě je naše omezení, víme, že těch uživatelů budou jako jednotky tisíc, takže se to prostě všechno v rámci udrží a bude to fungovat a bude to rychlý. To, že se to dá zdokerizovat a jsou tam nějaký kubernety a takové věci, tak to už je takový jako bonus. Kde je tam to GDPR? Jo? Je tam v tom, že ty data jsou na jednom místě, skutečně všechny osobní údaje se drží jenom v tom rejstříku a nikde jinde. Klienti pracují jenom s IDčkem do toho rejstříku a smějí si ponechat to display name, který, když se generuje pro ty uživatele, tak se generuje ve formátu jméno a první písmeno s příjmení. Jo, takže prostě já jsem tam jako David O. a to je dostatečně anonymizovaný údaj na to, aby si ho klidně mohl někdo uložit do logů nebo do nějaký svý databáze nebo někam. Tím, že ty data jsou na jednom místě, tak je strašně jednoduchý je zanonymizovat, protože prostě vezmeme aktuální set těch atributů toho konkrétního uživatele, podíváme se na všechny jeho profily a všechny v kombinaci s těma zámkama, všechny údaje, které nejsou zamčený z nějakého právního důvodu, třeba kdy tam zase běží nějaká lhůta, že 10 let ten zákazník musí ty údaje držet pro nějaký archivní účely nebo pro nějakou jako auditní stopu, svoji právní auditní stopu, tak se prostě všechno zanonymizuje nebo pseudonymizuje, to s tím se dá taky pracovat. A vlastně všechny data u těch klientů toho rejstříku tak zůstane zachovaný jenom to IDčko a display name. V tom rejstříku zůstane zachovaný záznam, ano, takovej uživatel s tímhle IDčkem tady jako nikdy byl a to je všechno. A auditní stopa, ta vzniká díky tomu event-driven systému tak nějak zadarmo. Samozřejmě je potřeba programově ohlídat, aby se do logu zapisovaly skutečně jenom ty IDčka a ty display name, ale jako... No a to je všechno. Děkuji za pozornost.